Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9, plus, odčítání 11, minus, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečků. Vypočítejte. Podívám se na první příklad znázorněný na číselné ose. Vidím zde devět červených koleček, zde je zapsáno a ještě dvě modrá kolečka. Máme zde tedy znázorněn příklad 9 plus 2. Vypočítám ho za pomocí rozkladu přes desítku. Čili ty dvě modrá kolečka si rozložím do deseti a přes deset. Do deseti, mně chybí ještě jedna, a ty dvě se tedy rozloží na jedna plus jedna. Příklad s rozkladem: 9 plus jedna rovná se 10, plus jedna rovná se 11. Čili 9 plus 2 rovná se 11. Druhý příklad. Je zde zase 9, ale tentokrát 1, 2, 3 modrá kolečka. Příklad 9 plus 3. Vypočítáme za pomocí rozkladu přes desítku. Takže ty tři kolečka rozložím do deseti, tak tady, a přes desítku. Do deseti zase chybí jenom jedna a tentokrát tu trojku rozložím na jedna plus, ano, ještě dvě. Mohu lehce vypočítat 9 plus 1 rovná se 10, plus 2 rovná se 12. Takže rozkladem jsem zjistil, že 9 plus 3 rovná se 12. Ještě jeden příklad. 9 červených koleček plus 4 modrá kolečka. Vypočítám za pomocí rozkladu. 4 rozložím do 10 a přes 10. Takže ještě tady si to nakreslím. Rozložím do 10 1, takže 9 plus 1 a ještě mi zbydou 3 přes desítku. 9 plus 1 rovná se 10, plus 3 rovná se 13. 9 plus 4 rovná se 13. Možná, že se ptáte, na co ten rozklad, když vidím tady zrovna, že 9 plus 4 rovná se 13. To je dobré, když to počítáte z paměti a nevíte přímo, hned si nemůžete vzpomenout, kolik 9 plus 4 je. Tak, tady už toho moc doplněného napřed není, takže si to zkusíme. Máme tady 9, ale kolik je tady modrých koleček? 1, 2, 3, 4, 5. Čili budu počítat 9 plus 5. Tady vidím, že je to 14. Dokážu si to rozklade, rozkladem 5 do 10, 1, 9 plus 1, čili nejdřív dopočítám do 10. A co mě z těch 5 zůstane, je za desítkou. A teď lehce počítám 9 plus 1 rovná se 10 plus 4 rovná se 14. Čili vím, že 9 plus 5 rovná se 14. Mohu si to vypočítat třeba i na dopočítadle. Takže co jsem to počítal? 9 plus 5 číselné pásky a matýsek to zavře. 9 plus 5 rovná se 14. Ukážeme si i ten rozklad. Takže tu pětku dám takhle pryč. Uklidím. A teďka Dám si do deseti, to je jedna, a za desítkou 1, 2, 3, 4. Takže kdybych to počítal v hlavě, 9 plus 1 plus 4, vypočítám velice rychle. Rovná se 14. Mohu to udělat i na kolečkách. Takže 9, 9 koleček plus 5 koleček. 1, 2, 3, 4, 5. Tady už vidím, kolik to je. Ale když bych počítal z paměti 9 do 10. To se počítá velice rychle a dobře. Plus 1 a ještě 4. Jak jsem rozložil tu pětku? 9 plus 1 rovná se 10, plus 4 rovná se 14. Takže vím, že 9 plus 5 rovná se 14. I na číselné ose to můžu udělat. 9, 9, Plus 5, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5. Plus 5. Nyní s rozkladem 9 do 10 pětku rozložím na 1 a potom 4. 9 plus 1 je 10 plus 4 rovná se 14. Vrátíme se do cvičení, čili tohle. Už myslím, zvládnete sami. No a jsou tady ještě další příklady. Takže docela dost práce.